Rakousko-Uherské bankovky zastihly v době svého oběhu zánik Rakousko-Uherska a vznik Československa. Na základě zákonů z února 1919 byla v březnu 1919 provedena tzv. Československá měnová odluka. Bylo to oddělení československé měny od bývalé měny Rakousko-Uherské. Při této odluce ještě nemohly být dány do oběhu definitivní československé bankovky, protože ještě nebyly připraveny, avšak byly současné bankovky rakousko-uherské okolkovány. Byly opatřeny nalepovacími kolky, které se lepily na uherskou stranu, většinou na místo uherského státního znaku, a ty potom potvrzovaly platnost těchto bankovek pouze na území Československa. Staly se z nich takzvané provizorní československé státovky. Kolky švercového formátu v hnědé barvě byly tištěny na přímou objednávku ministra financí Aloise Rašína v tiskárně Háze v Praze, ve své době největší tiskárny v celém Rakousko-Uhersku. Po této první prozatímní československé 50 koruně bychom se mohli podívat i na 50 korunu, respektive 50 korunové platidlo, kterým jsme nikdy neplatili. Brzy po vzniku Československa vznikly plány na nápravu československé měny různými způsoby a jedním z nich byl i plán ministra financí Aloise Rašína na zavedení frankové měny částečně po frankovém vzoru. V rámci této přípravy vznikly i návrhy 50 frankových státovek, které ovšem nebyly úřední přípravou a vznikly ze soukromé iniciativy společnosti Monetaria Pragensis. Jedná se tedy o platidla, se kterými jsme nikdy neplatili. První definitivní československou 50 korunou byla 50 koruna v rámci série tzv. Státovek první emise. Byly to státovky, které byly vydány v průběhu let 1919 až 1920 a nesou podpis prvního československého ministra financí Aloise Rašína. Ta 50 koruna je zvláštní zejména tím, že jako jediná naše bankovka, respektive státovka, byla tištěna litograficky, tedy kamenotiskem, byla tištěna z vápencových tiskových desek, čili z opravdového kamene. Tisk byl opět proveden stejně jako předtím bankovkových kolků v pražské tiskárně Háze a tato státovka platila od roku 1919 až do roku 1924. Druhá československá 50 koruna byla také státovka. Byla to 50 koruna vzoru 1922, která platila až do roku 1933. Jejím autorem byl významný český výtvarník František Kysela a byla zvána Rozsévač, protože na její rubové straně je motiv slovenského rozsévače pod Trenčínem. V pořadí třetí československá 50 koruna byla bankovka Národní banky československé vzoru 1929. Je zajímavá z celé řady důvodů. Jejím autorem byl významný český malíř Alfons Mucha, který vytvářel návrhy již na první československé státovky kolem roku 1919 a na konci 20. let ještě dostal tuto poslední příležitost vytvořit naše platidlo. Současně se jednalo o první bankovku, která byla kompletně připravená a vytištěna v tehdy nově vzniklé a otevřené tiskárně bankovek Národní banky československé. Je zajímavá také tím, že dívčí portréty, které jsou na ní zobrazeny, jsou portréty autorovy dcery Jaroslavy Muchové a bez zajímavosti také jistě není, že na bankovce podepsán člen bankovní rady Národní banky československé František Xaver Hodáč, otec herečky Nataši Golové. Za okupace tato bankovka byla kritizována, protože nesla zednářské symboly, nicméně byla platná až do roku 1944.